dopředu hrát. No, ne, hodně. Žildo, jsme schovaní. Hodně si na balon. Dobře, ty rypé, výborně. Dobře, ty rypé. Hlacaná, musí být na těle. Dobrý balon. Žildo, Žildo, ale už si vydej. Hodí, hodí si. Za tebou. Ukine, hoď pro moru. Ale udomí. Dobře. Maxi, Maxi, pomůžem. Jde po tělo, chci vidět. První domy. Tak, máte to mi. Nabídnem se. Potom blíž. Potom blíž do blíž. Pojďte jí začnat na balon, už pojď. Nečekej. Ano. Oberem, oberem. Dorazíme, dorazíme. Pojďte, Maxi, hej. Přidáme. Pojď. Ale jak to je? Já tam to automaticky dám, máš dávat. Těba, nabídka, Ondro. Nabídka. Nabídni se. Tak. Tak, Vicky, ano. Znovu. Tak. Pravidlo, že je každý tam dvakrát. Na ten tedy. Ano, Fili, výborně. Ano. Vracíš to tam. Ondro, proč to tam pořád? Ale chceme se dostat na jejich stranu. Výborně, Ondro. Jo, zatím jsme se dostali. Rotáhnem to, me. Rotáhnem si to. Od sebe. Nechoď, Češti, nechoď, Vilda jde. Vilda, Vildu! Vilda! Třeba bache na offside! Dobrá. Třeba prosím offside, bache na to. Čekaj na balony, všichni jenom čekáte. Dáš. Startuj. Jo. Ondro, začni hrát, nebo pojď sem. Sladil.
Krásný balón. Výborně, pojď a pojď udat tři doma. Pojď. Tyno, Kanči má náraz, když tady jsme zapíkovaní. Vedle. Rabidně se zbude. Ondra, dívej se. Marko. Pojďme, pojďme. Zapůjdeme. Tomášu, ale nepohle se. Tomáši! Toši, toto není normální, ale. Toto není normální. Stojte, všichni stojte, Tome! Jsem slyšel ten balon, tak jsem tam dával nohy. Nemá vám kdo přihrát. Jo, to znamená, že tam je ten pohyb. Náběh, ano, pořád ten pohyb. Jo, ale krásný pohyb tam byl toho Adama, jo? Jani, kam ti má dal? A i tak jste viděl, že ten hudy to viděl, jo? Pojď tam, pojď tam. Seba, to bylo pohyb, že má Adama, jo? To by bylo cena. Teď na obsahy jsme vypadali. My hrajeme odzadu, to znamená, že obsahy se tam nebudou stávat. Tomáši, můžeš mě říct jednu věc, Michal vyváží balón. Ty, pojďte tady, a ty tady neustále stojíš, proč si to nenatáhneš, to píště. Šance, ale tady to
Dotlač to! Tak to nepřebrání, nedotlačí to. Za tebou, Mišo. Pozor! Na zem. Nahráme si. Na zem. Nelez mu tam zem. Pojď. Udrž balón, udrž, drž tak, Lukine, výborně. Nahráme si. Pojď, pojď, pojď. Nabídni se, Mišo. Pro sebe ruky. Mišo. Teda ti odskakuje. Na zemi se podívej. Na to. Jenny, odskočí. Ano, potevem, potevem. Mišo. Nemá ti kam nahrát. Nevadí, dobře, pojď. Přidáme. Pojď si dát, pojď! Dneska má Bruno balón, tak jí se jdeš chovat. To se mu tam nenabídne. Nechcete hrát? No tak, tak se zamukačte. Nabídka! Zabíre, ano, jo. Dobře, Teku, ano. Tomášem. Já nevím, tak možná to byli.
Ano, puš. A vidíte. Dobře, Max. Pokyne, dobře tam šel, dobře tam šel. Ano. A zas nabídka. Pojď tam, Lukine. Pojď, Luky. Zapíš tam u toho.
pojď víš, tady. Jdem. Ještě oni. Kama. Nemá komu. Špičkování před brankou se zjeví, jo? Marko se neuměl rozehrát a netroufnul se do špičky. Tím je to složený větší. Musí být tím přemýšlet, musí být rychle, výrazné. Jo? Jedna klička, ty to umíš, jedna klička. Zvedám hlavu a dávám plníkovku. Nabídka! Udeš to mať. Tak. Goldy, polevi, hoď. Miša, jdem. Ešte, Mišo, balonu! Tak se balony do nohy taky. Pořád neutíkejte jenom v ústí. Pro něj je to strašně těžký. Taky pomoc, máte tam dva hráče, musíte si dovět. Marko, Marta, Marko! Pojď, Mišo. Dukine,
dělat, ano. Natáhni se, natáhni se. Ondro, nemá komu, Kristo. Pojď se posunout. Ano, Luky. Pro sebe zem. Tak, a vyle se přijde. A konečně si odpočí, jo. To je vonofily, ano. To je vonofily. Luky, jaraj se, Ondra, drži to. Tak, ano, drži to. Nechoďte s balonu. Ještě! Ty si stoupneš a čekáš. Ano! Ano! Hráče! Marko! Za sebou taky. Pojď zpátky! Zavři to, Fildo, dobře jste, ano. Nádherný! Přidáme. Škoda, dobře. Střídáme, hoši! Ne, že Míša bude na svou zálohu, pravou, já obranu. Míša je tady obranu. Dobře jsi tam nabíl zema, dobře, ale já bych to řekl, já bych to řekl, ale vyřešili jste to dobře, kluci, dobrý to bylo, ale... Doven! Za vama! Ještě, pojďali. Ale, pojďte do... Dopad, kopil! Vyda! Hraj. To je. Pojď. Pojď. Dobře. Plácaná, každý má hráče. Na zem. Dávají, Ondro. Poberte hráče. Ondro, dohodí se o to. Pojď tady. Zoraz. Pojďme zase, přilep se. Týrat, udrž tam malou. Tlak na balon, tlak! Ano. Dáme si. Lukine, zůstane. Za sebou. Pojďme přes tento, já chci vidět hru. Nečekej na to, až ti to řekne.